150 tisíci domácnostem v České republice už zbývá jen několik málo týdnů na povinnou výměnu starého kotle. Pan ministr Hladík nás informoval, že dotace na výměnu starých kotlů musí v září 2024 opravdu skončit, protože po tomto termínu již nebude provoz těchto zařízení legální a na výměnu nelegálních zařízení není možné čerpat evropské dotace. Nyní ještě na poslední chvíli stihnete požádat o dotaci 180 tisíc korun. Jinak bohužel budete čelit pokutám až 50 tisíc korun za starý kotel. A ty pokuty opravdu budou. Sami zákazníci nám říkají, že pokud oni investovali do tepelného čerpadla a sousedův komín bude čoudit, nemůžou to tak nechat. Máme montážní kapacity, máme tepelná čerpadla skladem, ozvěte se nám, moc rádi vám pomůžeme.